On byl dost jako složitý na ježdění a ještě se muselo s ním jako, musel se nechat bejt. Jo, já kdysi pak, já už teďka nevím, jestli Míla Merta nebo kdo to řekl, že vlastně síl nepotřebuje pilota, ale navigátor. Jo, protože on měl to, že prostě přišel k 1000 metrům a povolil. Přestal jít. A musel se nechat bejt až do té roviny a potom znova prostě chytil konec, jo, tou finišem potom to všechno zamet, ale prostě kdo trošku, třeba i pan Huleš byl takový tvrdší jezdec, tak ten, když ho jezdil, tak prostě přitlačil už od toho 1000 metrů a v rovině nedal nic, jo, čili já jsem na to se štěstím přišel, protože jako, když jsem mu jezdil ve velký jarní, tak taky přišel ke koním a dál nic. No, tak jsem jenom zůstal sedět a říkám, no, počkám, co bude dál. No a v rovině prostě měl obrovský speed. No to samý už jsem teda potom do derby věděl, že jako u 1000 metrů najednou přestal jakoby bojovat a jenom si šel to své tempíčko, jenom sedět potichu, nic nedělat, k ničemu ho nenutit. No a pak prostě v rovině ukázat mu místo a půjde domů. No a on to uměl potom už jako. Takže to bylo celkem takový, jinak samozřejmě on byl jako dost složitý na ježdění, před startem uměl hodně zlobit, jo, to jako problém, jako by nebyl skočit mezi lidi nebo takhle, takže ho nikdo nechtěl, protože jako řekli, no toho blázna my si sedat nebudem, a já jsem do té doby jezdíval jenom problematický koně, tak jako, no, Feďa ho zvládne, tak jako on ještě ke všemu uměl utíkat, tak jako, takže to byla moje výhoda, no a pak už to šlo víceméně nějak samo, no, to je to, jak to bývá, no.